Zdar, tohle video bylo dost časově náročný. Snažil jsem se do toho zahrnout co nejvíc věcí, ale i tak to je jenom začátek. Tohle by mělo VRChat představit právě lidem, kteří o tom moc představu nemají, a ukázat, jak se do virtuální reality dostat i bez virtuálních brýlí. Tak jdem na to. Co teda sakra je VRChat? Mezi náma to můžeme označit jako VR hru, každý tomu tak stejně bude říkat. Ale oficiálně to je virtuální sociální platforma vydaná v roce 2014 a v roce 2017 přidala na Steam, která je zdarma volně ke stažení pro každýho. Tahle platforma umožňuje jejím uživatelům volně vytvářet a přidávat content, který pak můžou využívat ostatní hráči. Hlavním pointou je možnost interakce a komunikace s ostatníma lidma, a to převážně s použitím virtuální reality. Proto je VRChat tak speciální. Tahle aplikace je k dispozici na všechny virtuální zařízení, kromě PlayStation VR. Zajímavostí je taky to, že i když to je vyloženě VR platforma, tak se dá hrát kompletně bez virtuální reality. O tom se řekneme později. VRChat zažil své nejpopulárnější momenty právě v roce 2017, kdy se přidal na Steam a usnadnil tím tak přístup pro víc lidí. Skoro každý větší YouTuber v té době VRChat hrál a dokonce se s tím tak zrodilo několik dost známých YouTuberů jako je Zentreja z Výšožo a Neofivy. O YouTuberech jsme se bavili v minulém videu, takže pokud nevíš, o co jde, doporučuji se podívat. Jak je teda možný, že virtuální aplikaci můžeme hrát bez virtuálního zařízení? Moc smysl to nedává. Dalo mi to vysvětlit. VRChat je nakonec dost primitivní program. Používá hodně jednoduchý herní engine a dá se tak transponovat snad na jakýkoliv herní zařízení. Na Steamu hru prostě stáhneš, otevřeš a sam se tě zeptá, jestli chceš hrát ve VR nebo na PC. Co je ale teď novinkou, je možnost hrát i přes mobil. Mobilní zařízení dokážou ten herní engine číst, tím pádem teoreticky není problém. Momentálně to je v beta testování a pro možnost si zahrát na mobilu si musíš VRChat předplatit. Po testovacích fázích by to ale mělo být přístupný pro všechny. Ve zkratce řeknu a ukážu, jak se VRChat používá. Když to nastartuješ a přihlásíš se, uvidíš před sebou místnost. Nespíš to je začátku matoucí, vidíš nějaký portál a říká si, jestli to je všechno. Pro kompletní prožití VRChatu musíš otevřít menu. Na to je přiřazený určitý tlačítko v závislosti na hardwareu, který používáš. Jakmile menu otevřeš, najdeš kolonku Worlds nebo světy. No, tamtud už vybíráš. Jako první světy doporučím Great Park nebo Black Cat. A to jsou světy ve stylu barů, ale doporučuji to především, protože se tam vždycky točí do zajímavých lidí, ale většinou budou mluvit anglicky. Ještě jednou zopakuju, aby to opravdu bylo všem jasný a nikdo se nemusel ptát v komentářích. VRChat je zadarmo, dá se stáhnout na Steamu. Nepotřebuješ virtuální realitu, aby si to hrál, prostě spustíš a bereš si způsob hraní. To by jako představení mohlo stačit. Teď se pustíme do těch zajímavějších témat. Hlavním znakem VRChatu je samozřejmě právě to VR. Nejenom, že můžeš s dotyčným člověkem před tebou mluvit, můžete udržet oční kontakt, což je extrémně důležitý prvek konverzace. Můžete se dotknout, hrát kulečník, dát si pivko a tak dále. V historii člověk nikdy takovou možnost neměl. I přes dálenost světových kontinentů jsi teď schopný vidět člověka přímo před tebou a potřebovat se s ním například rukou. Samozřejmě ty dotyky jsou zatím jenom jako, protože samozřejmě si to VR nemáš. A na tom už se taky pracuje. Je to otázka pár let. Zuckerberg a Meta se snaží o něco podobného. Pár lidí asi ví, o čem mluvím. Zuckerbergův cíl je na vytvořit například kompletně celý pracovní prostředí VR. Osobně si myslím, že už jsou pozdě. VRChat už má všechno, co potřebujeme, a technologie Mety je v tomhle, dá se říct, už i zastarala. Kamarádi se po práci scházejí v VRChatu. Lidi chodí na rande, na koncerty nebo poznat nový lidi. Často lidi jdou objevovat světy i solo, když je to hlavně sociální platforma. Hranice prostě nejsou a právě díky možnosti vytváření světů snad ani nikdy nebudou. Důležitou vlastností je nejenom možnost jít kamkoliv chceš, ale i být čímkoliv nebo kýmkoliv chceš. Ze začátku, jako většina uživatelů VRChatu, budeš chtít zkusit být asi nějaký vtipný meme charakter a dělat kraviny. Já vám říkal, tam ty brejle dobrý typy jsou, to nemá dioptrie, on nemá sklízko, to fejkový. Ale po nějaký době si člověk uvědomí, že vlastně opravdu můžeš mít vzhled, který si třeba v reálu někdy chtěl mít. Ať už je to gender swap a budeš si hrát na jiný pohlaví, nebo cosplay jiného herního charakteru. Můžeš být klidně agrelu, co se ti zachce. Tohle experimentování je začátku prostě častý a spousta z nás tomu nebude dávat tak těžkou váhu. Ale pro někoho to může být dost významný. Například pro trans lidi je tohle prostě konečně možnost, jak se vidět tak, jak se cítí. Soudit to můžeme, jak chceme. Co soudit ale nebudeme, je štěstí někoho jiného. A pokud to ty lidi prostě šťastný dělá, tak proč ne? Lidi díky VRChatu se můžou projevit tak, jak vždycky chtěli. Je to prostě další úroveň svobody, ve smyslu, že nejsme upoutaný na naše fyzické tělo. Tady třeba i prostě neúplně fit člověk může být ten nejnabušenější svaluš v místnosti. A když to přeženu, hnusák, to se sotva někdy myje, může být ta nejvíc pěkná holka na festivalu. Hezky ukázaný je tohle ve filmu Ready Player One, tedy pokud jsi ještě neviděl, tak bys to rozhodně měl napravit. Tohle všechno je samozřejmě i dost nebezpečný. Přesně pro ty lidi, kteří jsou v tom noví. Existuje hromada momentů, kdy si lidi našli holku a už si mysleli, že to je něco vážného. Jen aby se z těch sexy slečen nakonec vyklubal 40letý chábr s ženou a dětma, který dělá 12 ve fabrice. Tak to prostě je. A když člověk už do tohohle prostředí vstoupí, musí se trochu odprostit od reality a radši moc nepřemýšlet nad tím, kdo je ten člověk před ním. Co se ve VR stane, to ve VR zůstane. Když jsme to trochu nakousli, zkusím okrajově zmínit i to randění ve VRChatu. To je docela dost velká věc.
Doteď, když se řeklo vztah přes internet, tak jsme si představili nějaký psaní přes Facebook, možná nějaký volání, možná pár her lolka nebo obdobné věci. A vztah po pár měsících skončil tím, že to prostě nemá cenu. To se právě ve virtuální realitě mění, a to extrémně. Řekneme si dobře, začneme nějaký vztah na dálku přes internet. Jenže teď můžeš skočit právě do VR chatu. Jít s tím dotyčným člověkem na VR kafe nebo do baru, povídat si z očí do očí. Pak ten eskalovat v nějakém epickém vizuálním světě a nakonec to všechno zakončit v romantickém světě s krásnou noční oblohou. Tyhle vztahy jsou úplně o něčem jiném. Je to prakticky reálný. Prostě společně každý den můžete prožívat úplně něco nového. A o tom vlastně i ty začátky vztahů jsou. Z vlastní zkušenosti vím, že tyhle internetové vztahy poprvé v historii fungují a jsou udržitelné. O tomhle bych rád v budoucnu udělal detailnější video, takže pokud by tě tohle nebo podobný téma zajímalo, hrozně dej odběr. Díky všemu, co jsme se teď řekli, je tahle aplikace útočiště převážně pro lidi, co jsou v reálném světě nějak nevýhodněný. Například nejsou spokojení se svým reálným tělem, nebo žijou větší vzdálenost od společnosti a nemají kamarády tam, kde žijou a tak dále. Co je ale za mě asi nejsilnější stránka, je umožnění pro lidi, co jsou doopravdy fyzicky handicapovaní, prožít život naplno, tak jak vždycky chtěli. Lidi, co jsou upoutaný na lůžko, můžou chodit a prozkoumávat světy tak jako každý jiný. A lidi, co mají například oslabený imunitní systém, můžou konečně jít ven a obejmou své kamarády. Mluvím samozřejmě hlavně o VTuberce Iron Mouse, o který jsme si řekli v minulém videu. Slečna je 99% svého času doma na lůžku. Ven nesmí právě kvůli dost vzácné chorobě, téměř kompletnímu kolapsu imunitního systému. Jakýkoliv kontakt s venkovním světem jí ohrožuje život. Její jediná možnost, jak potkat své kamarádky, je z prostředí VR chatu. I přesto, kolik divných věcí se ve VR chatu děje, to prostě je za tohle, co stojí. Pokud aspoň jeden člověk s tímhle onemocněním mohl na pár dní být šťastný a potkat a objmout lidi, co vždycky chtěl, prostě to stojí za to. Samozřejmě je to i velká příležitost pro lidi se sociální úzkostí a depresí. Člověk se konečně nemusí bát, jak ho lidi budou soudit a může s tím aktivně bojovat. Se vším dobrým to musí samozřejmě být něco špatného. Jak určitě tušíš, být kýmkoliv nebo čímkoliv není úplně bezpečný. Jak jsem říkal, chlapi jsou ženský, ženský jsou chlapy, no a co se řešilo pár let zpátky, dospělí nemusí být úplně dospělí. Bohužel to, že se lže na internetu o věku, se dělo a dít bude. Není možnost, jak to něco kontrolovat. Bohužel ve VR chatu je tenhle problém značně horší, převážně kvůli kontentu pro dospělí. Jak jsem říkal, můžeš dělat co chceš. Takže i tohle. Jenže se stávalo, že borci dělali to, co chtěli s holkou pod 18. Tým vývojářů s tímhle problémem aktivně bojuje. A poslední dobou to vypadá, že se kompletně podařilo tuhle nemilou etapu zničit. Dalším mínusem je právě to, jaký magnet VR chat je pro, řekněme, divný lidi. VR chat nabízí kompletní anonymitu, takže láká hromadu úchylů a trollů, včetně všemožných komunit, ať už anime fanoušků nebo furiků. Jestli tohle nechceš vidět, není problém. V minulosti žádný filtr na to, co nebyl, ale není to tak dávno, co vývojáři přijali hromadu bezpečnostních prvků. Tady si člověk opravdu může přímo nastavit, jaký lidi potkat chce a jaký ne. Bohužel, i když to tahá hromadu komunit, českou komunitu to tak trochu obešlo. Převážné množství lidí je anglicky nebo japonsky mluvících. Dobrou věcí je, že se v menu můžeš nastavit, aby ti systém hledal světy s určitým jazykem, ale těch Čechů tam prostě moc není. Proto ti nakonec chci představit československou VR chat komunitu. Náš Discord má něco přes 130 členů, na kterým se pravidelně něco děje. Oznamenou se tu eventy a srazy, čistě pro Čechy a Slováky. Lidi jsou extrémně přátelský a budou rádi, když se objeví noví lidi. Nemusí ti být nad 18, dokonce ani nad 15. Uvítají úplně všechny a zodpovědějí všechny technické otázky, které můžeš mít. Ale pokud je nad 18, připrav si flašku tvrdýho, protože se prostě o víkendech chlastá. Kolik toho už do prdele vypil mezi tím? Já nevím, já jsem přišel. Skoro to flašku, ještě tak pár ločku a jsem tyčí. Tak jo, to je co vydá všechno. O VR chatu to mám připravenýho víc, takže rozhodně čekej v budoucnu videa tohle z toho typu. Doufám, že se mi podařilo tuhle platformu trochu představit a ukázat, že to nakonec není tak strašný místo, jak se může na první pohled zdát. Neváhej se do naší VR chat community přidat a přijít pokecat, ať už virtuální realitu máš nebo ne. Do komentářů rozhodně napiš svůj názor a případně nějaký technické otázky. Zkusím pomoct, jak jen to jde. Díky moc za sledování a uvidíme se příště.